Vítám vás u nového videa Top 4 nejdražší hotely nebo ubytování ve městě Barcelona. Komentáře mi nezapomeňte napsat, který z těchto 4 hotelů se vám líbil úplně nejvíc. Barcelona je druhé největší město Španělska a hlavní město autonomního společenství Katalánsko. Nachází se na severovýchodě země, na pobřeží Středomořského moře. Je známou svou bohatou historií, jedinečnou architekturou. Město má více než 2000letou historii, bylo založeno jako římská osada Barcino, později se stalo významným střediskem středověkého obchodu a kultury. Hotel ve Barcelona, známý také jako Hotel Vela díky svému jedinečnému designu ve tvaru, je ikonickou stavbou, nachází se na pobřeží Barcelony. Tento luxusní hotel navrhl světový architekt Ricardo Bofill. Je situován přímo u pláže Barceloneta, což nabízí nádherný